Zastupitel za Piráty Antonín Schejbal dal na posledním jednání zastupitelů návrh na vyvěšení kurdské vlajky na budově města, jako projev solidarity s utlačovanými Kurdy. Zastupitelé jeho návrh schválili a tak v pátek 8. listopadu zavládla kurdská vlajka na budově bývalých rudných dolů. Vlajku městu zapůjčil sám předkladatel návrhu, tak jsme se ho zeptali, co ho k tomu vedlo. Tak je to vlastně symbol boje proti té zbytečné agresi a těm zbytečným masakrům, které teď v současné době v té dané oblasti vlastně se dějí. Není to ani, já si myslím, že v rámci městské komunální politiky bychom neměli řešit mezinárodní otázky a také se nesnažím tady prosazovat nějaké myšlenky na svobodný Kurdistán nebo tak. Je to otázka čistě lidskoprávní, čistě vymezení se proti tomu zbytečnému násilí, které tam probíhá a stejně jako například tibetská vlajka. Je to i jeden ze symbolů boje proti tomu zbytečnému násilí a proti útlaku. Tondo, kde vlastně vznikl ten nápad na to, aby si podal tenhle návrh zastupitelů? Tak v kurdskou vlajku již vyvisilo několik měst, byl to například Benešov, myslím, že to byla Třebíč, byl tam krajský úřad Plzeňského kraje, tak si myslím, že v Příbrami se tato témata moc ve veřejném prostoru nevyskytují, tak jsem podal návrh, abychom si ten problém, který se v té dané oblasti děje a vlastně celkově na celém světě připomněli vlastně tímto symbolem. Říkal jsi, že vlajka je vyvěšená v rámci solidarity s lidskými právy, tak jsou pro tebe lidská práva důležitá? Určitě ano. Já jsem se vlastně k Pirátům dostal přes lidská práva, se dá říct. Já jsem byl na petičním stánku organizace Amnesty International. Bylo to, myslím, že na Korzo Krymská nebo nějaká taková hipsterská akce. A přišel tam sám Ivan Bartoš, podepsal nám petici a chvíli se s náma povídal. Takže to byla jedna z věcí, která mě na Pirátech zaujala. A potom mi dal odkaz na místní sdružení, našel jsem si na facebookových stránkách tady schůzku místní organizace a vlastně přidal jsem se k Pirátům. Vaši voliči Pirátů jsou takové ty mladší ročníky. Teď nedávno se zveřejnila informace vlastně, že vznikne oficiální stěna graffiti, kde si budou moct právě tyhle ty umělci vyzkoušet vlastně to své umění. Tak pojďme k tomu něco říct, co ty na to říkáš vlastně? Tak ten nápad je z mojí hlavy. Já si myslím, že street art, respektive graffiti, je určitě dobrá věc, ale samozřejmě není dobré, když se čmárá na cizí majetek, takže toto si myslím, že je takový určitě rozumný projekt a jsem moc rád, že to vedení města podpořilo. Chtěl bych poděkovat panu starostovi za to, že to bylo umožněno. Děkuji.